Já vás všechny vítám u 6. pokračování našeho survivalu z hry The Long Dark. Mé jméno je Sakul a dneska, jak jsme si říkali v minulým díle, bychom se podívali po nějakým tom schovaným bunkru, kde ho najdem. Od minule jsme přežili, už máme přežito 30 dní, 16 hodin. Dneska bych se chtěl dostat na tu 40. A zároveň možná by bylo dobrý najít ten bunkr. Ale to všechno uvidíme, jak to bude, jak to půjde. A my jsme si minule ulovili senu se strašným problémama. Zkontrolujeme, jak je na tom to maso z té seny. Já zkontroluji tady, jak je maso i tady, jak to vypadá tady. Tady je tady všechno v cajku. To ještě necháme bejt a mrkneme na to maso, jak to vypadá. To maso se nám kazí, to je zlý prostě. Prostě to maso se kazí, to je neuvěřitelným způsobem rychle. Takže nám nezbývá nic jiného, než chviličku si tady nahonit nějaký čas, abychom mohli sníst to maso, tím bychom se jakoby vyléčili a abychom vyrazili na to hledání toho bunkru, co možná nejvíc ready. Tak já to tady teď takhle trošku pohoním. Ať se pohnem trošku z místa. Ještě by to sneslo. Dvě hoďky. Jsem sice říkal, že takhle to nahánění času budu dělat vždycky na konci videa, ale musíme se přizpůsobit podmínkám. A musíme právě se jaksi zbavit, nebo ne zbavit, ale musíme využít to maso, který nás stálo 3 rány. Ještě jsem se nepodíval, jo. Takže nerad bych ho promarnil, aby nám zmizelo. Jak to s ním vypadá? Jsme měli žlutý, to není dobrý. 34, to taky není úplně dobrý. Drinkuj, nebo nám tady umřeš. Tak jo, ještě si trošku zatěžíme. A myslím, že k večeři už si to maso dáme. Pač už nám nebude nic jiného zbývat, jinak by se nám zkazilo. Pijem se na to. A nejspíš se s tím bude muset nafutrovat úplně, protože nějaký tam nechám asi. Stejně jako úplně asi se nenafutrujem. Myslím, že byl nějak úplně extra v plusu. A jen doufám, že se neotrávíme trošku. Je to takový trošku dost zkažený. Tak jo, jdem se na to. Na to vyspat pěkně. Pěkně do rána.
všichni se napijeme. A s nima si tenhle zbytek toho masa, protože... Co s ním, že jo? Tak ani nesním. Tak. Zbytek vyhodíme sem, no a my se vydáme. My se vydáme na průzkum. Ještě zkontrolujeme, jak jsme na tom s oblečením. 26, 27, no, není to žádný zázrak. Ale myslím si, že to ještě dneska úplně v pohodě dáme. Ještě zkontrolujeme, jak jsme na tom. Já myslím, že možná mám nějaký materiál u sebe. No, myslím si zcela určitě. Toho se musíme zbavit, ten se ho nebudem tahat. A co máme ještě? Bedroll, no dobře. Jo, ten se nám taky docela slušně kazí. Jo, máme zničený. Jo, tak ne, tak asi se nezničí. Tak z toho si můžeme vycraftit scrap metal. Runet, otvírák. Vyharvestujeme si jeden scrap metálek. Tím pádem bychom si mohli... Nevím, jestli mám otvírák tady, tak jenom otvírák si vezmeme sebou. No a už vyrazíme na cestu, já jenom tady odnesu ten scrap. Ale... Jsme na tom 16 kilo, dejme tomu. Všechno máme. Vyrážíme do terénu. Ty jo, ale taková kusa. No nic, vezmeme to přes tu loveckou chajdu. Tam se trošku když tak uhřejem a odtamtud vyrazíme za poznáním a hledáním toho. No, srna. Když je potřebuju, tak si jich tady chodí další. Jen potřebuji jednu ulovit, tak se tady objeví jedna a je splašená jak... No, tady je bordel. Takže my se pomaličku polevučku přesuneme k té chajdě. Tam si dáme zastávku. Aby jsme se trošku zehřáli. No a odtamtud potom vyrazíme na ten průzkum, no. Kde by to mohlo být zašitý? Ten bunker. A vidím to tak, že na konci dnes si budeme muset stejně až se ulovit nějakou srnu nebo jelena. Protože tam to jídlo se nám zcela jistě zkazí. Tak. Uvidíme, no. Jak to všechno bude. Trošku nám sněží. Bych se přiznal tak, jako mám rád celkem takovýhle hry, nebo kde v prostředí zasněžený, všude bílo, pěkně sněží třeba. Třeba i v tom Minecraftu se mi to líbí, když sněží. To je takový hezký, nemám rád, když prší, protože to dělá takový kravál hroznej. Vůbec se mi to nelíbí, ale ten sníh, to je takový pěkný, bílo všude. Všechno je vidět na dálku. I jako normálně v klasickém životě jako mám rád sníh, zimu. Nesnáším léto, protože je všude vedro. Proti vedru se blbě bojuje.
proti zimě se dá přece jenom oblíct do něčeho a hned je to lepší. Tak jo, my to vezmeme potom takhle podél těch skal podle konce mapy, vždycky to bývá tak jako někde u konce mapy, nebo většinou. Tak se pokusíme to tady prohledat právě a uvidíme, jestli se nám podaří. No, trošku zima nám je. Jak je tady? No, žádný zázrak to není. Dáme si na dvě hoďky se vyspíme. Abychom se mohli zahřát. Jo, dobrý. Napijeme se na to. Ať jsme v dobrý kondici a jdeme na to. Doufám, že venku není nějaký hnusný počasí, je tam pěkně. Ať je pěkně. No, není to hrozný. Tak, tady to takhle oběhneme. A viděl bych to tak. Ale nějaký ptáci někam letějí, že by nějaká mrtvola někde byla. To je možný. Tak, vezmeme to tadyhle takhle podél. No a budeme hledat. Takže kdybyste někdo něco viděl, tak křičte, ať vás slyším. Vypadá to jak pařez. Nahoře s takovým količkem na otočení. To už vidíme. Přeběhneme to. Tak větev, jo, to vypadá jako větev, se tady válí. Je jenom nějaká, nic zajímavého. Jsem zvědavý, jestli něco najdem. Jo, to je zvenku. Poslouchám, tam někdo seká křovinořezem nebo co. Nějakou strunovkou. Musím takhle koukat. Stále ve střehu a hledat. Takhle snad úplně u té stěny by to nebylo, ale takhle dolů. Tam by to někde mohlo být. Tady slušný kopečky. Jak to tady problikává. Nic jdem vejš. Prohledáme to tady nahoře, pak musíme to prohledávat systematicky. Doufám, že vylezu. Tak ne, jo. Les, vím, že to dáš. Ne, jo. Už nahoru nepůjdeme, jo. A mohlo by to jít. Tak ne. No to je taky tohleto zraní na zlomení nohy. Tam to asi nebude. No. A říkám na zlomení nohy. A je to tady.
si dáme něco na léčení. Spát budeme až pak. No, tak na to si dávejte majzla, no, na tohleto lezení po takovejhle horách. To je noha zlomená, raz, dva. No, pak jako, abychom neměli líst. To je takovýhle místo, bych se vyhýbal. To je zdravý propadnout se mapou. Doufám, že se mi to nestane. No, myslím si, že až v takovýmhle zapadákově tady ten bunker nebude, ten bude spíš níž. Zkusíme se běhnout, to je vždycky dobrý takhle chodit na kříž, nebo takhle jakoby nerovně. To je fakt na zlomení haxny. Tady neprojdem. Jo, tak by ten bunker mohl být. Zkusíme to tadyhle takhle proběhnout. Tamhle je ta chajda. Slyším vlky. A to se mi nelíbí. Tak tady taky nic. To je spíš někde níž. Až tady v těch výšinách. No, to je bezpečný. To je taky zelený na rozbití huby. To slaníme tudy má. Máme ty chajdy. Zkusme to tudy. Proběhneme kolem kmenu. Jsou nějaký ty... Krácený klacky. To je chajt, tak tady to zkusíme tímhle jakože průsmykem, nebo co to je. No, je ti zima, viď? Taky mi by byla. Ale když budeš dobrá, najdeš ten bunker, tak se tam schováme. Plazíme se tady nahoru. Nevypadá, že by bunker byl. Čím nám foukat, víte, to se mi nelíbí.
Tak jo. Dole nic. Dole jenom pařezy. Je tady takových stromů, blbě se to hledá. Stačí blbej úhel a už je prdlej svidět. A je nám kosa. Jestli bychom tady neměli slíst, skočit do toho baráku se trošku ohřát. Co je na to? Já myslím, že jo. To úplně blbej nápad není. Pak budeme pokračovat ve hledání. No já si nedělám nějaký velký naděje, že to najdem hned. Pač tady skutečně je potřeba prohledat poměrně velké území. Výsledek je nejistý. No, ale tak když už jsme tady, tak tady prohlídnem. Prohlídnem to tady níž. Jestli tady není někde něco zašitýho. Být někde tam, ne? Tady je. Trošku rozmrzném. Částečně unavený. Tak na ty dvě hoďky bychom se vyspali. Je to lepší, napijem se na to. Jak to vypadá tady s tím? To už nám zmizlo. Já jsem zjistil, že na tu zlomenou se nebo já nevím, co to bylo, jestli to byla zlomená nebo nevyvrknutý kotník nebo co. Na to se až tak moc spát nemusí. Budeme pokračovat. No, teplota dobrý. To vezmeme tadyhle. Tudy má. To byl docela dobře zamaskovaný mezi těma pařezama. Většinou to bývá někde zašitý tak jako nenápadně za skálou, nebo tak. Musíme hledat, no. Tady to nahoru nejde, tak na to prdíme, zkusme to tudy. Viděli myslím površku. Prohlídneme to tady. Tady odsaď.
Nic nevidím. To mám tudy. Jestli se tady někde něco nenajde. Kde jsme šli? To je skleroza, no. Už se nepamatuju, kudy jsem šel, kudy jsem nešel. Myslím, že jsme nešli spíš tam jako vrchem. Když to tady trošku prohlídnem. Škrábem se nahoru, no tady jsme šli určitám vrchem. To oblídem takhle z vršku. Nevypadá to. Že by se tu někde něco skrývalo. To se běhneme dolů trošku. No to si děláš srandu. Co tady? Tady někde za skálou něco zašitýho by nebylo. Tady by to bylo dobrý místo. Tak ne. Tadyhle za tím šutrem by mohlo být něco zašitýho. Zkusme to tady prohledat. Tady by se taky vyjímal docela dobře. Však nevypadá to. Žádné straně. Ja, tak tady. Tady teda taky nic. Zkusme tedy se běhnout níže a zase zkusíme další odbočku nahoru. Máme 16 hodin, skoro 17, pomalu to bude muset zabalit za chvíli. Nic nevidím. Ale škrábu se nahoru. Vypadá to, že bych mohl. Tak se tady mrknem. Tady se mi to moc nezdá, že by tady něco bylo. Tak
vždycky tak leknu. Jsme seželi všechny prášky, než to najdem. To je taky taková docela pěkná schovka. Tady by se bývalo. Máme teplenka, jenom tomu stačí. Se tady taky nechalo něco schovat. Jaký ten bunkr. Ale nevidím. Nevidím. Vidím nikde nic. Co se mi teda dvakrát nelíbí. Zkusme ještě tady vyběhnout. Tímto průsmykem. Za tímhle šutrem by nebylo něco schovaného, jestli se tam dostaneme nějak. Nic tady není. Moc nahoru už se mi taky nějak mi holka neleze. Tady vyškrábem. Na tohle bych nalez právě, tam jako to je nebezpečný. Ne, nahoru už ne. Dobře. Tady jsme možná už nahoře byli někde. Úplně nahoře. Tady to nevypadá moc nadějně. Kam pak oni nám ho schovali? Trošku zima. Trošku tma. Tamhle už ale výstup ke kolejím. Mně se to přestává líbit. Takový ty všechny místa, kde by to eventuálně mohlo být zašitý, už jsem prohledal. A ono stále nic. Tak nevleze na tu horu ještě. No a pomalu půjdem domů, no. Protože... začínáme být kosa. Začíná být i tma. No a jinak je tady pěkný výhled, to je jako o tom žádná. Tamhle koleje. Měla by tady být odsaď vidět ta vyhlídka, která je tamhle.
Tak tady nevypadá, že by byl bunkr. No jak říkám, vidět docela pěkně. Rozhled, parádní. O tom žádná. Nicméně bunkr nikde. Tak nic, tak jdem dom. A zítra nebo příštím videu bychom asi pokračovali. Ještě to tady ještě juknu sem. Tady jsem ho měl myslím minule. Tady takhle byl zašitý tady. Bohužel to není tento případ. Wow, zas noha. I to je důvod, proč sem nelezu. Většině zlomená noha, to není nic pro mě. Nic zašitýho nikde. Tak jdem dom. To vemem po kolejích asi. Budu muset asi ulovit nějaký zvíře. Jak to tak vidím. Ajaj. Jsme podcenili únavu. Tak jdem. Snad se tam doplazíme tímhle tempem. Za chvíli zase budem... Polezu, že nepolezu. Ne, to nebude velk, to by bylo blbý. Jo, je to dálka. By tady byl takový nějaký sněžný skútr. Hned by to byla jiná. Chci se zastavovat. Pojď za chviličku. Už nepoběžím vůbec. Potřebujeme se dostat co nejdál. A teoreticky, pokud se nám povede tady proběhnout touhle soutěskou okolo toho vagónu, tak už by to bylo k baráku kousíček. Problém je, jak říkám, že tady bývají dost často vlci. Který rozhodně potkat nechcem. Utíkej holka, utíkej. No tak bohužel, dneska se nám nepodařilo najít bunkr. Tak snad budeme mít víc štěstí zítra. Nebo zítra, v příštím díle asi, protože teď už teda zase se zaměříme na to, aby jsme splnili náš úkol v přežívání. A to je 40 dní. Bylo by to pěkně, kdybychom v příštím díle
narazili, našli ten bunkr, tím bychom splnili těch 50 dní a myslím si, že by to bylo, že by to bylo optimálně takový pěkný završení toho našeho přežívání, no. Tak ale uvidíme, jak to všechno dopadne. Běžím. Spíš než běžím, se tak jenom plazím. Bylo by dobrý, kdyby nám tam zůstalo nějaký to maso. Z toho minulého jelena, to by se nám hodilo. Ale nedávám tomu moc velký šance. Se nám pěkně začíná sněžit. This cold is making my head feel thick. Už tam budem, není se třeba bát. No a máme pomalu noc. Nebo noc ještě nemáme, ale už se nám pěkně stmívá venku. No jo. Jsi to pěkně unavený. Napijem se na to. Zkoukneme, jestli nám tady nezůstalo nějaký masičko. Zůstalo. To je dobrý. Tak. Jdem se na to vyspat. Nejlépe takto nějak.